telefon. Taky bez je taky musí. Odbržuju, já jsem odbrzdil pozdě. Dopředu. Ty blbé! Nejde! Brzdí! Nemůže vypadnout. Ty nejblbé! Fuj, tak to nejhorší do ráma. Cože? Říkáš, to nejhorší do ráma. To vás to naklání. Jestli to vás to převrhne. Ale 43. Hustý. 35, prej maximálně 40. Co jim to převrhne. No tak, horší vypadne. Si zlomím ruku, hlavně, že budu furt držet ten telefon. Kdyby spadala, tak to bude. Jo, jasně, pojď. Víš to, pro tebe to daleko lepší, protože ty máš před sebou a já jsem tady vepředu. Tak už to je dobrý. Říkám, se mi to líbí. Se mi dáme budeš muset mohutně prostě teď to jasný. Bože. Vidíš, tak strašně teče z těch očí. Ale brzdí. Bože. Pojď zdravý, teď nás to veme, ne? Hustý. Ježiši. Tady asi můžeme vystupovat. Outgang. Takže tak asi... Brzdit, odpásat. Jo, aha, to bych se mohla, že? Jo.